Gde pak ty ptáčku hnízdo máš? Skrýš a zázemí. Vždyť ještě léčky málo znáš. Málo zdá se mi. Přijela jste zdaleka? Rozhodně ta dálka nebyla větší, než má touha zatančit si s vaší výsosti. Přestože vám v jednom kuse šlapu na špičky. Pro mě je to čest, vaše výsosti. Tančila bych s vaší výsosti až do skonání světa. Vy máte ale kuráž. Mohu vám ji půjčit, kolik budete chtít. Kde pak, slečno? Já dluhy nedělám. Ty myslíš, Jurášku, abych tam šla? Mám, nemám. Mám. Tak já to zkusím. Nezlob se. Už jdu. Daj pozor! Tak už se nad ním, prosím tě, slituj. Jen pěkně nech. Aspoň s ním bude rozumnější řeč.
To už ses nezadýchal. Dám ti zahrát něco rychlejšího. Dej si zahrát, co chceš, už netancuju. Vrať se do kola. To budu raději kácet stromy. Jak chceš. A začni hned. Prosím. Dobrý večer, výsosti. Hmm. Děkuji vám za pěkné přivítání. Totiž já vás... Promiňte, překvapila jste mě. Já myslela, že mi jdete vstříc. Ne, naopak, chtěl jsem odejít. Tak to vás nesmím zdržovat. Ale už nechci. Smím prosit? Nebylo by to lepší s hudbou? Proč nehrají preceptoré? Hrajte! Kdo jste? Chcete mě zpovídat nebo tančit? To jen mohl být? Snad to poví sama. Jak si Náček zapomněl na to kácení stromu? Podívej se na ten ladný pohyb. Neměl bych jí pozvat sem? Ať si napřed spolu zatanří. S tím naším nemehlem? Aby ses nedivil. Nevíš, kdo to je? Nevím. Si nesundá ten závoj. Asi pod ním schovává velký nos. Povězte mi, kdo jste. Neumíte to poznat sám? Tak odkryjte závoj. Dělá jen to, co jsi spřál. Ale kdo je ona? Jsi nedočkavější než tvůj syn.